Dobrý den, a vítám vás u další epizody našeho podcastu Finanční gramotní. Dobrý den, zdravím vás. Jak uh, řekl Benjamin Franklin, uh, tak jediné dvě jistoty na celém světě, tak jsou daně a smrt. Uh, dnešní epizoda se bude týkat danění, protože daně se samozřejmě dotýkají i uh, investic do cených papírů. Uh, možná ještě na začátek bych uh, chtěl upozornit, že s Honzou nejsme Daňoví poradci, ale finanční poradci, což znamená, tady tu epizodu dopravdy neberte jako nějaké daňové poradenství, ale spíš jako takový obecný vhled, abyste měli představu, jak ta problematika vlastně je široká a na nějaké věci třeba si dát pozor, ale každopádně pokud kdokoliv z vás má. Tu potřebu, a nebo ty situace, kdy prostě musí řešit danění svého majetku investičního, tak rozhodně je potřeba se poradit asi ideálně právě teda s tím daňovým poradcem, který je na to odborníkem. Tak pojďme se podívat na základní typy příjmů z investic. Jsou to tyhle ty následující. Příjmy z prodeje cených papírů, příjmy z úroků a dividend a příjmy z minového zajištění. Když to vím po pořadě, tak ty příjmy z prodeje cených papírů, tady jenom pozor, jsou to opravdu příjmy, nikoli pouze zisk. To znamená, že v daňovém přiznání se musí uvádět příjem, tedy prodejní cena těch cených papírů. Oproti tomu si ale do výdajů vlastně můžeme započíst tu nákupní cenu těch cených papírů a plus případně nějaké další náklady na jejich pořízení. Pokud potom ta bilance příjmů minus výdajů je záporná nebo nulová, tak žádnou daň platit nebudete nebo ta daň bude nulová. A v případě kladného výsledku, tak to znamená, že vám vznikl nějaký zisk a ten musíte zdanit 15% u fyzických osob. Toto všechno vlastně vyplňujete v daňovém přiznání v příloze číslo 2 s označením D příjmy z prodeje cených papírů. S tím, že standardně jsou v podstatě tři, tři typy příjmů, který jsou potom vlastně braný jako příjem z prodecených papírů, nebo můžou být tři důvody, tři situace, kdy prostě jste víceméně spadli do té kategorie, kdy prodáte cený papíry. Samozřejmě ta... První, tak je nejvíc typický standardní výběr od prodeje, kdy prostě prodáte cený papíry a vybíráte peníze a pak je prostě použit na cokoliv jiného. Nicméně není to jediná situace, kdy vám vznikne příjem z precených papírů. Další situace může být v případě rebalancování. možná jen v rychlosti vysvětlím rebalancování. Určitě jsme to zmiňovali v předešlých kapitolách, ale v podstatě týká se to toho, když máte portfolio nastavený v nějakých poměrech těch jednotlivých aktiv a víceméně Rebalancováním vlastně stále udržet ten stejný poměr. Dám jednoduchý příklad jednoduchého portfolia, kdy budete mít 50% akcie a 50% zlato. V čase se ten poměr změní, obvykle většinou ku prospěchu těch akcí, protože ty jsou prostě dlouhodobě výkonnější, aspoň teda historicky. A ten poměr když se vám třeba posune 60 k akcím, 40 k zlatu, tak vlastně vy odprodáte 10% těch akcí a dokoupíte 10% toho zlata, aby zase opět byl ten poměr vlastně 50 na 50. Takže tady to je rebalancování, který samozřejmě uh, je možné dělat manuálně, ale uh, myslím si, že to je víceméně spíš hodně teoretický, tady ta možnost, uh, je to věc, která se děje v těch portfolích automaticky, ale i přesto prostě tím vzniká vlastně odprodej a nákup cených papírů. A třetí uh, důvod, uh, kdy vlastně může vzniknout příjem z papírů, tak uh, typicky třeba my, a nejenom my samozřejmě, využíváme pro naše klienty takzvaný krvlíkový portfolio, což znamená, vlastně máte uh, tři portfolia, konzervativní, uh, nebo respektive krátkodobý, střednědobý a dlouhodobý portfolio, a uh, kde v podstatě uh, vlastně, když se přesouvá uh, ta, ta hodnota vlastně z jednoho kyblíku do druhého kyblíku, tak zase opět se tam a, může dít vlastně odprodej a, nějakých cených papírů v tom jednom kyblíku, v tom jednom portfoliu a nákup a, nových cených papírů v tom druhém portfoliu. Takže to jsou tři a, vlastně takové ty nejčastější situace nebo důvody, kdy vám může vzniknout příjem z prodeje cených papírů. V České republice existují také tzv. osvobozené příjmy z prodeje cených papírů. To jsou příjmy, které se Nezdaňují a vlastně nevzniká zde povinnost je uvádět ve svém daňovém přiznání. To jsou chvíli, které máme většinou rádi. Existují dvě situace, kdy jsou ty příjmy osvobozeny. První z nich je, pokud Součet příjmů, které v daném roce vznikly z toho prodeje cených papírů, tak nepřesáhnou 100 000 korun. A druhá situace je, pokud jste ty cené papíry drželi déle než 36 měsíců a pak až někdy jste je prodali, tak také zde nevzniká povinnost uvádět do daňového přiznání. Uh, Že jsme zmiňoval tu první uh, variantu, uh, já si dovolím vzít druhou, což jsou příjmy z úroku a dividend. Pokud vlastníte nějaký akciový fond nebo konkrétní akcie, uh, tak zde mohou být vypláceny dividendy. Pokud vlastníte dluhopisy, tak zase z dluhopisu plyne nějaký úrok neboli kupon. Uh, stejně tak vám plynou uh, úroky v případě takzvané úročné hotovosti, jsou to vlastně fondy nebo uh, možnosti, které uh, klienti tykons mají u spousty investičních společností, takový, když to řeknu, lepší spořící účet, tak i zde uh, vlastně potom, když ty peníze vyberete, tak máte nějaký příjem a je potřeba se zamyslet nad daněním těch uh, úroků. Uh, Toto všechno, ty příjmy z úroku a dividend, spadají mezi příjmy z kapitálového majetku a je tedy nutné je uvést v daňovém přiznání, konkrétně v řádku číslo 38, a z toho zisku se stejně jako u těch předchozích příjmů platí 15% daň. Zde ovšem, ale oproti těm ceným papírům klasickým, tak je nelze ponížit o žádné výdaje, to znamená zdaníte je celé. Pokud ale držíte akcie nebo dluhopisy od českých emitentů, tak se na ty úroky a dividendy vztahuje srážková daň. To znamená, že těch 15 zaplatí už sám ten emitent a vám vlastně vyplatí ten kupon o to ponížení. To je výhoda vlastně v. V jedné z předchozích epizod jsme například mluvili o korporátních dluhopisech, primárně tady v České republice. Tak to je přesně ta situace, kdy vlastně tu srážkovou daň provede už uh, ten emitent, který vám ten dluhopis prodal, a vy to máte o to jednodušší. Uh, a ještě jsem zmiňoval tu úročenou hotovost. Uh, je to stejné stejný, stejný přirovnání, jako kdybyste měli peníze na spořícím účtu. Když je máte na spořícím účtu v bance, tak vám tu daň strne už sama ta Česká banka, když ale máte peníze v té úročné hotovosti, tak potom ta povinnost připadá na vás. Třetí uh, typ příjmů uh, je příjem změnového zajištění, zase možná v rychlosti vysvětlím, uh, byť taky to určitě jsme zmiňovali v předchozích kapitolách, uh, tak vlastně měnový zajištění uh, se dělá za účelem, aby uh, jste byli ochráněni pro případy, se vám prostě pohne uh, nějakým směrem samozřejmě primárně neblahým, ale může i, i může i, tím, pozitivním směrem pohnout kurz měn. Typicky jsem v České republice, funguju, investuju v korunách, ale tím, že celý svět nebo drtivá většina, tak funguje v dolarech, potažmo případně v eurech, tak je v některých situacích o, s výhodou se měnově je zajistit pro ten případ, kdyby například mi koruna výrazně o, posílala oproti euru a dolaru, což by na té moje investice mělo vlastně potom neblahý, neblahý vliv. O, tady v tom případě, když teda mám to měnové zajištění, tak samozřejmě Můžu realizovat díky tomu, buď zisk, a, nebo, nebo můžu realizovat a, ztrátu. A, potom v rámci to denění tak samozřejmě zisky spadají do příjmu a ta ztráta potom a, zase se mi může odečíst od těch příjmů, což znamená, dá se mi v rámci toho daňového přiznání do výdajů. Konkrétně v tom daňovém přiznání tak se uvádí měnové zajištění nebo příjmy a výdaje z toho tak do přílohy číslo 2 s označením F a jiné další příjmy. S tím, že tady v tom případě zase platí, že teda kladný rozdíl, což znamená zisk, tak je zdaněn 15%. A osobození pro jak to měnové zajištění, tak ale i co zmiňoval předtím Honza pro příjem z úroků a potažmo dividend, tak tam platí osvobození pro zaměstnance, důchodce a pro podnikatele z daní. Takže tady pro ty tři kategorie. A s tím, že a ještě asi dobrý zmínit, že mezi a, ty zdanitelné příjmy nebo jiné zdanitelné příjmy tak spadají kromě těch teda úroků, dividend a příjmu změnové zajištění, tak ale i neosvobozené příjmy z cených papírů a, nebo příjmy z pronájmu a pak ještě další jiné příjmy. A, s tím, že konkrétně Uh, ty limity vlastně pro to osvobození, tak jsou následující. Pro zaměstnance uh, je ten limit uh, 20 tisíc korun, uh, myšlenou teda součet Všech uh, těchto, těchto vlastně příjmů, tak pokud je do částky 20 000 korun během toho daného roku, tak uh, je to osvobozeno. U těch podnikatelů, kteří jsou v režimu paušální daně, tak je tento limit uh, vyšší, a to konkrétně 50 000 korun. A potom poslední kategorie, kterou jsem zmiňoval, jsou důchodci, a pro důchodce je taky ten limit uh, 50 tisíc korun všichni v podstatě vlastně ostatní, který nespadě těch kategorií, tak uh, u nich ta logicky se vyplývá, že mají potom povinnost uh, tady ty příjmy uh, danit uh, bez ohledu na to, jestli uh, byli v nějakým určitém limitu. Tak na co si dát určitě pozor, tak když to vezmu po pořadě, tak u zaměstnanců, tak standardně za ně vlastně podává pouze takový zjednodušený přehled o zanitelných příjmech zaměstnavatel. Pokud ale suma jiných dalších příjmů u zaměstnance překročí právě těch 20 000 korun, co zmiňoval Žoli, tak musí ten zaměstnanec standardně podat plné daňové přiznání. Pro zopakování do těch dalších příjmů se mimo jiné řadí příjmy z pronájmu, takže například pokud pronajímáte nějakou nemovitost, uh, příjmy z kapitálového majetku, příjmy z měnového zajištění a neosvobozené příjmy uh, z prodeje cených papírů. Pro důchodce platí to samé, pouze je zde ten limit uh, zvýšen uh, z 20 000 na 50 000 korun. Přesně tak. A další teda uh, kategorie, která je potřeba, aby bystřila, tak jsou podnikatelé, kteří využijí paušální daň. Tady teda pozor, ještě zdůrazním, že nepléci paušální daň s uplatňováním paušálních výdajů. Ten, ten, rozdíl je primárně v tom, že u paušální daně tak vlastně platíte jednu částku měsíčně, která je konstantní během toho daného roku a zahrnuje teda jak dáň, tak i odvody na sociální a zdravotní pojištění. Pokud máte paušální výdaje, tak a ještě pardon, u té paušální daně nepodáváte daňový přiznání a pokud o, využíváte paušální výdejů, tak podáte daňový přiznání, akorát s tím, že o, vlastně výdaje máte daný nějakým procentem 40 nebo třeba 60 z těch vašich příjmů. Takže to si neplíc, tady se bavíme teda o těch klientech nebo o těch investorech, kteří nepodají daňové přiznání a jdou tou paušální daní. A pokud teda platíte to paušální daň, tak si musíte dát pozor, aby vám nevznikla povinnost podat daňové přiznání, vlastně z čehokoliv, což znamená i právě v případě příjmu z investic, protože pokud by se tak stalo, tak samozřejmě nejen, že s tím vznikne nějaká, nějaká, řekněme, jako další vaše administrativa a další náklad s tím, že musíte podat přiznání, ale ten hlavní problém je v tom, že vlastně ztratíte tu výhodu té paušální daně. Takže jakmile uh, vám tady to nastane, tak vlastně byste potom standardně uh, nemohli zůstat v tom režimu paušální daně a museli byste danit uh, nějakým jiným způsobem podáním toho daňového přiznání. Uh, je tady jedna. Řekněme, situace, který lze využít v případě, že jste uh, ženatí, uh, potažmo u, u žen uh, vdaný, tak uh, pokud vaše drahá polovička uh, nevyužívá paušální daně a je tam teda ještě podmínka, že nesmíte jako manželé mít nějak upravený nebo rozdělený společné mění manželů, musíte prostě mít standardní uh, sejm, což znamená společné mění manželů, tak je tam potom možnost uh, v podstatě, aby tady ty příjmy z uh, investic uváděl vlastně v přiznání právě ten váš manžel, uh, případně manželka, a to i přesto, pokud ty investice uh, jsou psané přímo na, na vaše jméno. Uh, s tím, že teda pokud by tady ty příjmy Uh, musel uvést se na něm přiznání uh, přímo ten, který uh, je v té paušální dani, uh, tak by, teda, jak jsem už zmiňoval, přišel o tu výhodu té paušální daně. Takže z toho logicky vyplývá, že pokud tu možnost máte to napsat na manželku nebo na manžela, tak určitě doporučujeme toho, toho využít. Tak třetí kategorii uh, může být to, že uh, jste standardní podnikatel a pokud investujete větší částky do investičního portfolia s možností automatického rebalancování a měnového zajištění, budete si muset zvolit, Zda využijete výhod těchto dvou věcí, uh, což pravděpodobně povede k tomu, že budete muset řešit tyto věci v rámci svého daňového přiznání, anebo rebalancování a měnové zajištění vypnete a daně pravděpodobně řešit nebudete muset. Ještě se podíváme teda trošku blíž na to rebalancování, jak jsem už zmiňoval, tak vlastně pokud máme zapnuté rebalancování, tak vlastně může docházet k odprodejům a dokupům, za účelem teda toho, aby se udrželo stále teda stejné, uh, stejné to portfolio, uh, respektive stejné váhy uh, těch jednotlivých cených papírů v tom vašem daném portfoliu, s tím, že teda pokud ty příjmy z uh, odprojedu těchto cených papírů překročí 100 000 korun za rok, tak uh, je budete muset uh, spolu uh, s výdaji uvádět právě v tom svém daňovém přiznání. Druhou variantou je rebalancování vypnout a to minimálně na těch 36 měsíců, abyste splnili ten již zmiňovaný časový test a tím vlastně minimalizujete pravděpodobnost toho, že v prvních třech letech dojde k prodejům za více než 100 000 korun ročně. Je ale třeba upozornit na to, že k prodejům cenných papírů, kromě rebalancování, může dojít i při přesunu právě mezi těmi kyblíky. Například pokud se větší jednorázová investice rozpouští postupně z konzervativního portfolia do nějakého víc dynamického portfolia, anebo při jednotlivých výběrech z toho portfolia samotného. Naše doporučení uh, je jít tou cestou toho zamknutého rebalancování, protože přínos rebalancování z našeho pohledu není zanedbatelný. Uh, taky jsme zmiňovali už v předších kapitolách a tím pádem teda doporučujeme přijmout ten fakt, že pokud jste větší investor, tak uh, budete muset prostě první tři roky vyplňovat uh, příjmy a výdaje uh, do toho svého daňového přiznání, s tím, že teda po třech letech máte možnost prodávat uh, ty cené papíry, které již vlastně držíte tu delší dobu než ty tři roky, uh, což znamená, uh, tam by už uh, vlastně ta povinnost to uvádět a danit uh, nebyla. S tím, že teda v rámci platformy, kterou konkrétně my využíváme pro naše klienty, uh, tak v podstatě vlastně ten prodej uh, automaticky funguje tak, že se vlastně odprodávají uh, primárně teda cené papíry, které byly nakoupeny nejdříve, respektive které držíte nejdelší domů, uh, aby právě uh, vlastně se eliminovalo jakoby to riziko, že se prodají ty cené papíry, které spadají ještě do toho tříletého období a je tam ta povinnost uh, to řešit v tom přiznání. Tak, abyste měli představu, kdo je v tomto smyslu brán jako větší a kdo jako menší investor, tak uh, si dovolím uvést tři příklady. Uh, větší investoři jsou bráni ti investoři, kteří mají jednorázovou investici nad 500 000 korun a k tomu žádnou nebo hodně malou pravidelnou investici. Uh, Jinými slovy, kdy součet těch pravidelných investic za rok je méně než 10 z té jednorázové částky. U nich je pravděpodobné, že při zapnutém rebalancování dojde v průběhu roku k odprodejům za více než 100 000 korun a ten investor bude muset uvádět příjmy a výdaje ve svém daňovém přiznání. Proč je i důležitá výše té pravidelné investice? Je to, protože pokud právě investujete pravidelně, tak uh, by se měly pro to rebalancování vlastně využívat primárně ty nové peníze. Uh, to znamená, nedochází k odprodejům, ale ty, ty peníze, které tam přijdou, každý měsíc se vlastně používají k tomu dorovnání poměrů těch jednotlivých aktiv v portfoliu. Další uh, kategorií, tak uh, jsou investoři, kteří uh, mají relativně vysokou právě teda tu pravidelnou investici, co znamená, Nikoli tu jednorázovou, ale prostě tu, řekněme, měsíční investici mají uh, relativně vysokou. Uh, konkrétně uh, jsou to ti, kteří v podstatě tou pravidelnou investicí ročně uh, dávají vlastně 10% z té jednorázové. Takže zase dá příklad, pokud budete mít jednorázovou investici, řekněme, 500 tisíc, uh, a k tomu budete mít tu pravidelnou, která bude uh, během toho roku v součtu. Více než 50 tisíc, tak spadáte do té kategorie investora, který má relativně vysokou pravidelnou investici. Tady v tom případě, pokud se rebalancuje těmi novými penězi, tak je vlastně nepravděpodobné nebo velice málo pravděpodobné, že by vlastně v průběhu toho roku došlo v rámci toho rebalancingu k prodejům za více než 100 tisíc, a tím pádem tady u té kategorie investorů, tak je a, velice malá pravděpodobnost, že by v podstatě museli potom následně tady z toho důvodu a, podávat daňový přiznání. A poslední kategorií jsou a, menší investoři, to jsou ti, kteří mají jednorázovou investici menší než 500 000 korun. V podstatě bez ohledu na výši pravidelné investice, nebo na to, jestli tam vůbec ta pravidelná investice je, u těchto investorů je nepravděpodobné, že by při rebalancování došlo k prodejům za více než 100 000 korun, proto z největší pravděpodobností nebudou mít tu povinnost uvádět uh, své příjmy v daňovém přiznání. Tak to bylo uh, k rebalancování a ještě teda k tomu měnovému zajištění. Uh, tak, jak už jsem zmiňoval, pokud máme zapnuté měnové zajištění, tak vlastně v průběhu... Uh, Tý naší investice nebo té doby, kdy to máme zapnutý, tak vlastně bude docházet k realizaci zisku a strán vlastně s operací uh, s měnovými forwardy a měnovými uh, swapy. Uh, s tím, že teda pokud ty připsané zisky, uh, tady zdůrazním jenom, že zisky bez ohledu na to, uh, jaký budou během toho roku ztráty, takže se prostě fakt zohňují jenom ty uh, zisky, tak pokud ty zisky budou za ten uh, daný rok přesahovat ten konkrétně stanovený limit pro osvobození od té daně, tak je uh, nutné teda ty příjmy a výdaje uvést v přiznání. Uh, ještě jedna podstatná věc, tak uh, pro to měnové zajištění tak neplatí uh, žádný časový test, není tam žádný období tří let, uh, takže vlastně tady z toho titulu měnové zajištění nespadá do uh, kategorie osvobozených příjmů od, od, daní. I tady opět doporučujeme příjmu, teda spíš ten fakt, že pokud jste větší investor, tak prostě budete muset uvádět příjmy změnou zajištění do svého daňového přiznání. Všechno, co do posud zaznělo, tak se týkalo fyzických osob. Pojďme se trošku podívat blíže i na to, jak to mají právnické osoby, tedy firmy. Právnické osoby evidují ty cené papíry podle zákona o účetnictví a musí vlastně každý rok přeceňovat stav majetku k 31.12. Výsledný zisk nebo ztrátu pak vykážou v tom svém účetnictví, Neplatí pro ně žádné osvobození ani žádný časový test, jako v případě fyzických osob. A ten případný zisk je zdaněn daní z příjmu právnických osob, tedy 19%. Pokud vznikne ztráta, může si ta právnická osoba započíst vůči jiným výnosům společnosti a lze ji rozpouštět v následujících pěti letech. Tak já si závěrečně bych řekl, že chápu, že pravděpodobně řada z vás tak na základě dnešní epizody začalo možná váhat, jestli vůbec se do investování pouštět, když jste slyšeli, co všechno to vlastně obnáší a jak ta problematika daňová je, je, celkem složitá a, řekněme jakoby komplexní. Nicméně určitě se tím nedete odradit, určitě investování, dejte šanci a běžte do toho, protože prostě stále platí to, co říkáme, že je to v podstatě jediná cesta, jak si splnit svoje, svoje cíle, samozřejmě včetně teda i finanční svobody, což je ten cíl primární, který v těch našich epizodách, v našem podcastu zdůrazňujeme celkem pravidelně. Možná tady ještě, abych vás trošku uklidnil, tak většina investorů tak spadá té kategorie spíše těch menších investorů, což znamená investorů, který nemají nějakou velkou částku jednorázovou na počátku, ale spíše jdou prostě nějakou částkou pravidelnou měsíční, nějakým procentem ze svého příjmu, Uh, a, a nebo teda i třeba pokud mají nějakou větší jednorázovou částku, tak ale zase opět uh, k té velký jednorázový mají i relativně velkou tu pravidelnou, uh, jak jsme zmiňovali, uh, větší než 10%. Uh, když se čteme ty pravidelný během toho roku, tak větší než 10% z té jednorázové. Uh, v případě vlastně tady z těch klientů, kteří jsou nejčastější, nebo investorů, kteří jsou nejčastějším případem, aspoň teda, co se my s Onzou setkáváme, tak uh, v podstatě to danění není rozhodně uh, tak častý, určitě to není něco, co by uh, jste řešili každý rok uh, s tím, že uh, ve finále často se to řeší vlastně jako jenom jednou a to vlastně v momentě, kdy uh, investor v podstatě končí s investováním a vlastně odpordává to celé svoje a, portfolio. A, ale i tady vlastně v tom případě to zase není tak dramatický, protože a, pokud je to po nějakém horizontu 10, 15, 20 let, no tak v podstatě vlastně potom to dení se týká pouzdě cených papírů, který nakoupil v těch posledních, a, posledních třech letech. A, ty ostatní cený papíry nakoupené v dřívější době, tak a, zase opět spadají vlastně do té kategorie těch osvobozených. A navíc ještě pokud jste, řekněme, náš úplně typický klient, co tam má klient, který doopravdy ten hlavní cíl má tu finanční svobodu, tak ve finále nebudete vlastně nikdy odprodávat nebo nikdy řekněme, je málo právě pro že budete prostě odprávat celé portfolio jednorázově, ale pojďte to cestou, kdy vlastně z toho portfolia si necháte vlastně vyplácet tu pravidelnou rentu, s který vlastně následně budete žít, a, a tím pádem máte velkou šanci, že vlastně danění se vás nebude vůbec a, vůbec týkat. Ještě Jedna dobrá zpráva na závěr, v podstatě vlastně všichni naši klienti a zase opět nejen naši klienti, myslím si, že každá společnost, každá nějaká slušná platforma investiční, tak vždycky začátkem vlastně roku vystaví každému klientovi přehledný daňový výpis za ten rok předešlej, kde vlastně máte potom přesně napsáno nejen ty jednotlivé částky, ale vlastně v našem případě třeba tam máte i konkrétně fakt napsaný ty řádky uh, v tom daňovém přiznání, kam ty čísla přepsat, uh, takže není to zase tak dramatický a je potom na základě toho vlastně jako schopný uh, si tím způsobem asi i člověk sám to daní přiznání udělat, což bych ale nedoporučoval, ale rozhodně pokud máte účetní nebo daňovýho poradce, tak to prostě pro ně nebude nějak náročný uh, a v podstatě je to pro něj práce si myslím velice snadná, velice rychlá. Nemám k daním, co bych dodal. Mějte se krásně, ahoj. Mějte se hezky, maschanou.